Snažíte se co nejlépe využít každé příležitosti? Konvektomaty UNOX MM byly vytvořeny tak, aby byly připojeny k internetu a umožňovaly těm, kteří je používají, je monitorovat a řídit, i když sami nejsou v kuchyni. Registrací konvektomatu na ddc.unox.com je možné přistupovat ke všem datům konvektomatu z vašeho PC nebo smartphonu a využívat služeb vaření řízené daty zdarma. Díky využití technologie umělé inteligence DDCI je činnost konvektomatu prověřována vaší chutí a vašimi preferencemi. Za jakým účelem? Navrhnout nové recepty k vaření s vaším konvektomatem. Rádi bych vám představili DDC Coach, vašeho osobního asistenta, který každý týden vytváří nové návrhy, aby vás naučil, jak co nejlépe využít váš konvektomat, a to i ve chvíli, kdy se obvykle nepoužívá. S recepty, které vám pomohou objevit všechny funkce a technologie vašeho konvektomatu přímo na vašem smartphonu. Jakmile obdržíte recepty, můžete si vybrat, které z nich začít a poslat je do konvektomatu jednoduchým kliknutím. A pokud máte recept, který chcete sdílet s ostatními členy komunity, můžete jej nahrát přímo do vaší aplikace DDC. Připravte se na to, abyste každý den prostřednictvím aplikace DDC Coach využili své investice.